Je mi opravdu velkou ctí, že vás zde v tomto nádherném sále mohu dnes pozdravit u příležitosti oslav našich 30. kulatých narozenin. Na dalších úspěšných 30 let. V současné době tvoříme téměř desetinu. Desetinu HDP Česka. Pětinu exportu, čtvrtinu průmyslové výroby a podílíme se více než třetinou na investicích do výzkumu a vývoje ve zpracovatelském průmyslu. Zaměstnáváme přímo na 170 tisíc lidí a bezmála na nepřímo téměř 500 tisíc. Výsledky, které dosahujete, nejsou samozřejmostí. A naše vláda si je plně vědoma, že vám pro ně musí vytvářet co nejlepší podmínky. Automobilový průmysl je naprosto zásadní pro český průmysl, je prostě dominantní, je základem pro export, je základem zaměstnanosti, popravdě řečeno i tvorby přidané hodnoty, tím pádem vstupuje zásadně do hrubého domácího produktu. Během gala večeru ve španělském sále Pražského hradu získalo ocenění 6 firem, které se zásadně podílí na rozvoji automobilového průmyslu v České republice. Ocenění získávají Škoda Auto a Hyundai Motor Manufacturing Czech. Thank you very much for this nice horse. I feel really very honored to represent tonight Škoda. Pro společnost Hyundai Motor Manufacturing Czech je to samozřejmě velmi významné ocenění a já s radostí mohu konstatovat, že k 7 dosavadním křišťálovým přibude 8 pozlacený, takže můžeme udělat 8 spřeží. Pro trofej si přijdou také zástupci společností Global Assistance a Continental Automotive Czech Republic. Já bych na úvod teda rád poděkoval za tu příležitost vůbec tady být a využít této příležitosti, velmi si toho ceníme. Rád bych poděkoval našim klientům, našim zaměstnancům, našim partnerům, protože to jsou ty pilíře, o které se opíráme. Pro koni od sklářského mistra Lukáše Šulce ze Železného Brodu si tentokrát přichází zástupci společností Iveco Czech Republic a Toyota Tsusho Europe. Tak samozřejmě my si klademe velké cíle a rádi bychom nesklamali ani Autosa, ani Českou republiku. My dokážeme vyrábět a vyrábíme 20 autobusů denně. To je objem výroby, který z nás udělal největší výrobní závod na autobusy v Evropě. Pocity jsou to krásné a myslím si, že ten koník tady zhmotňuje úsilí 4000, téměř 4000 našich zaměstnanců a ty zkušenosti, které naše firma za téměř 125 let své existence získala. Já bych chtěl tímto poděkovat za předání dalšího koně do naší koňské sestavy. Určitě poděkuji našim zaměstnancům za jejich tvrdou práci, nicméně bez klientů by naše obchodní činnost prostě tohleto koně nikdy nezískala. Členy sdružení automobilového průmyslu Autosap čekají v příštích letech velké celoevropské výzvy. Svět stojí na prahu elektromobility, Brusel tlačí na snižování emisí CO2 z dopravy a na trh se blíží samoředitelné vozy. Potřebujeme velice dobrou spolupráci, nejenom s vládou, ale zároveň i s dalšími odvětvími. A to si myslím, že je trošku to nové, že se před námi otevírá spolupráce s branžemi, které dřív nebyly tak úplně propojeny s autoprůmyslem, ať už jsou to telekomunikace, energetika a celá řada dalších. Pokud dneska tady zaznělo z několika úst, že Autosap je tím nejlepším, nejsilnějším průmyslovým sdružením, tak je to nepochybně zásluha jeho firem a těch dalších 30 let bude záviset na nich, na jejich spolupráci a na jejich dalším rozvoji a věřím, že tak, jak je znám za tu dobu svou působení, tak se to nepochybně podaří a těch dalších 30 let věřím, že bude velmi úspěšný, stejně jako těch prvních 30.